Chcete ještě vykoupat? Ne, nechcem. Nechcem. Tady má svoje parkovací místo. Tady jsou v těch místech. My jsme přejížděli, tam byl Filip Jakob a na hranice Biograd. To je takový no? Nechci se koupat, je mi zima. Nechcete? Ne. Ne? Ne. Ještě to vzalo ty ty gumáky tam pojď. Já neviděl ty schody. Šlapeš to? Počkej. Což tam? Seš. Nechuj. To je hezký, jak tam kecáte. No to úplně tady úplně. Já dneska zalezu a budu podžená úplně. Tady má parkovací místo, ale to si vykoupat, tak asi se ukázat, že prostě Jo, to je bomba. Stejně jako světle vypadá. Nebo kde tam teda? No, to jsou mají dobré. Teď budu 119, když to bude šperk. Šperk nebo kabelku, těžce. Jaký šperk? To je nějaký nebědno. Koupy vyšlo se tak zdroj. Jo, štále, tak no. Ale pak mají skvělý filtr proti poučku. No dobře. No hlavně kvůli ježdění, veď. No, dobrý. Dejte mi tlačit. Tlačit tady. Nepoměřitelný rozdíl. Na to, na ty, no. Bude takový široký, že to popadalo. A tak jako Na 5 minut budemo stali u Biograd. A potom se lož vrati tu, to je moja plovka, moje drugo mjesto. Jo. Tam gdje onaj mali lož, taj mali lož mi je kontakt na obalu. Jo. Kdo želi može šta kupiti tamo. Aha. Kdo bude chtít, že se si může přijet vykoupat? No, mě taky, já nechci. ale kdyby si vykoupala, tak ti možná to nebylo hlava. Já vím, no. Já jsem stacu. Domagaj. Ne, domagoj. To jo, to se nechal přistupovat, to vadí. Kdyby byl jako kámo, že prostě jdou všichni, takhle a to dá, ale my se tak štíle právě. Kolikrát taky a já nechci budu chtít, tak to bude zjistit.
je takhle vyloženě. Oni to nechápou, no. To dělá jakoby nic. Jakož ani nerozumí. No oni tak oplatí nejsou. Oni tak oplatí, ale protože se to už ještě větší. A už to oni vědí, že z toho nic moc nebo, že to je prostě jenom jednou to je v pohodě. Tak ona to nějaká chytře, no, to je no, tam jela hned si koupat. Viděla jsem si toho forma, tak jsem si chtěla předtím. Chtěla mám, že to má dohodit. To nemusíme vyznat. Nechtěla. To už to udělal obrázek každý. No, každý víme. A já oslujem, kde? To je lodí, co, ty pláho. A jak je to krásný na těch pohledech. No, určitě no, no, no. To nádhera. Co ty přepravní, ne, lodě? To jsou přepravní lodě, ne, tohleto. Jo, ve mě zdýma holky, ty vole. Je spálena. Co? Nebo šupal třeba. Já nevím. Jo, tak to tam. Jo. Je akorát. Jo, jste se všichni koupali. No, a já mám ale i rozpálený čelo úplně. Já nevím. A večer úplně hořím, ty vole. Válek pěkný asi. Já nevím. Jak já mám vědět? Tímová hlava. Motáno. Válek. Dimitre. Jo. Mně se natovuje žaludek. Jako, to i včera večerem, myslela, že se že normálně chcípne. To nepije. Já vím, že jo, no. Tak třeba, že to dobré, to se ti chutná. Čustí opravdu, normálně to opravdu něco dobrýho, co jako zkousneš. No, já vím, no. Čaj, nemusí voda. No vodu už vůbec jako nepiju, to je takový odporný, že... Počkejte, holky, já si vás chci na to. Jako hezky. Ještě, počkejte, já si to takhle z toho. Jo, mám vás. Je, hezky. Já si taky. Já vás natáčím. Děvčata. Ještě tady holčičku. Čau. Tak, a jsme tu. Tak, já to teda típnu.